Čauky! Tada! Dneska si budeme povídat o typech balíčku na ošetřený HydraFacial. Na ošetřený HydraFacial máme 3 typy balíčku. Signature, VIP Deluxe, Platinum. Balíček Signature je to úplně nejzákladnější ošetření, co vám můžeme tady nabídnout. Obsahuje 5 kroků. Exfoliace. Je to odstranění mrtvých buněk z pokožky. Na ten krok používáme hrubší nastavec. Dál naneseme chemický peeling. Máme několik druhů pro všechny typy pleti a oni se liší procentuálním zastoupením kyseliny v peelingu. Dalším krokem je extrakce. Je to vyloženě to čištění pleti, které si přeje většina klientek, co přijde k nám na ošetření HydraFacial. Hydratace a výživa. Všechno se to dělá pomocí jednoho koktejlu, který obsahuje extrakt z červených řas, extrakt zeleného čaje, extrakt z květu arniky, kyselinu hyaluronovou, antioxidační vitamíny a různé peptidy. No a na závěr, jako dáreček od nás, dostanete LED terapii. Používáme modré a červené světlo. Červené světlo podporuje produkci elastinu a kolagenu. Pomáhá to regeneraci pokožky. A modré světlo má protizánětlivé a antibakteriální účinky. Pomáhá to na akné. VIP Deluxe. VIP Deluxe obsahuje všechny kroky, co obsahoval balíček Signature. Takže exfoliace, chemický peeling, extrakce, navíc přidáváme booster. Je to ideální cesta, jak přizpůsobit HydraFacial vašim potřebám. Vaše pleť získá hlubší výživu, revitalizaci a viditelné zlepšení textury. V kombinaci s LED terapií se zesílí účinek boosteru. A na závěr dáme antioxidační koktejl. Balíček Platinum. Balíček Platinum je podobný VIP Deluxu, ale navíc získáte lymfatickou masáž. Lymfatická masáž je vhodná pro ty, komu se dělají otoky na obličeji. Stimuluje otevření lymfatického systému, zvyšuje průtok lymfy a pomáhá při odtoku tekutin a toxinů. Pro ty z vás, kdo má strach z injekcí, máme dobrou alternativu. Kouzelný nastavec. Díky patentované Vortex technologie od HydraFacial se ten roztok vtlačí do hlubších vrstev pokožky. A tím pádem nemusíte podstupovat žádným invazivním zákrokům.